Levá 6, 150, pravá 5 a probrzdí pravá 7, tyče 7, konec přes horizont do obce. 30, pravá 7, vyklopená zůstat, brzda levá 8. 50, pravá 6, tyč až horizont, i hned levá 7 podle zdí, konec přes horizont, doprava 5 tyč. 40, konec obce, pravá 5 přes horizont, jeď. 100 levá 20, brzdí levá 7 tyč, šipky. Do pacha vyklopená pravá 9. I hned levá 9 tyč vyklopená. 40, brzda propadne pravá 8, tyč 7. 60, levá 8, 7, 6, propadne. Do bacha, levá 7, tyč, pravá 9, vyklopená. 7, levá 4, konec se zůstá, brzda, levá 10, zabalík. Dobře, pravá 7, most 7, pravá 6, svodidlo 7, 7, i hned levá 2, zůstaň. Horizont pravá 7, krátká, zůstaň, i hned levá 8, tyč, i hned. Pravá 6, zůstaň, i hned levá 8, tyč, 7, až horizont, středem jeď, dostaný bordel. Horizont po pravu, jeď, levá 7, tyč, 6. 50 po levu, bacha pravá 7, tyč, 7. Levá 6 přes horizont, pravá 5, kope zůstaň, do levá 6 tyč, 80 po levu, pravá 5 tyč. A levá 4, 4 je ke sloupu, do pravá 4 po levu a pravá 6, levá 6 tyč. Váže horizont 7, pravá 6, tyč 7, tyč 7, levá 6. Tyč 6 přes horizont, tyč. I hned pravá 4, šipka levá 7. I hned 7 horizont, pravá 9, 9 na horizont. Levá 7, tyč, konec zůstaň. I hned brzda pravá 9, odboč přes hranu. Je to náměstíčko. Levá 8, tyč. Pravá 7, tyč zpět. Pravá 5, tyč 5. Levá 5 tyč až horizont 7, do pacha pravá 7 tyč 8. Levá 6 přes horizont rovně, 70 za rovný retarder, zleva pravá 9, levá 9, pravá 9. Váže, pravá 3, 7, levá 2, zůstaň, pravá 6. U zeleného je pravá 7, 30, jdeme do úzkého, levá 6. Konec brzda, brzda, odboč, levá 9, zapatník. Pravá 9, tyč, nádhera. Nadjeď, levá 10, zabalík na most. 70, zarovnej, levá 8, krátká, do paka, pravá 9, 9, 7, až konec obce. Váže levou 6, váže levá 7, šipka, tyč, 8. Pravá 7, konec zůstaň do psanou bordel. I hned levá 9, tyč 9. Pravá 7, 8, 6. 100 zarovný horizont polevu levá 5 krátká. Až horizont polevu v levé 2 do brzda polevu pravá 9, tyč 9. Horizont zarovný 7, pravá 8, zrcadlo je krátká. I hned levá 7, pravá 8, odboč, i hned levá 8, tyč, tyč, nadjeď do úzkého 9, i hned pravá 9 na hlavní. 30, horizont je úzký, levá 7, krátká, pravá 8, krátká, 50, pravá 6, váže levá 4, až konec obce, pravá 6, až horizont 7, a levá 7, pravá 6, 6, až horizont popravu, 80. Levá 5, 100 popravu, probrzdí do levá 7. Pravá 4.
tento horizont 7 je pravá 5 a 50 probrzdí doleva 7 cíl. Přes horizont 7. Nádhera. Hezky vědom. To byl kurva sport, vole.